prosím, paní Harringtonová. Vy jste v posteli, pane Kejml? To nic není, jenom taková malárie, hned to přejde. Malárie? To jsem nevěděla, že máte malárie. A kde pak je pan Charlie? Kdo? A tak ten je v koupelně. Meje si nohy. Nohy? Ano. Nemluvte hlouposti, pane Kejml, já vím moc dobře, kde ten pán je. Styďte se. Jdu pryč. Necítila bych se dnes v tomhle domě dobře.